Teď mám na srdci to, že mi u***al mikrofon momentálně, kdyby se ptal. A to je nepříjemný. To je ano. Zkoušu. To je dobře. No není, vole, to stojí hodně peněz. Čau, moje jméno je Pepa Malinka a já tě vítám u dnešního videa. A dneska jsem si pro vás připravil speciální video. A to, že mě umělá inteligence bude učit vařit. Já osobně se v kuchyni vůbec nevyznám, maximálně v ní procházím, když chodím po bytě. Tam to začíná, tam to končí, takže to bude trošku zajímavý. Každopádně chci zkusit, jestli ChatGPT a jeho voice mode došel do takové fáze, že je schopný třeba nahradit člověka, který vás bude učit. ChatGPT se tím prezentuje, ale je tomu opravdu tak? Pojďme to zjistit. Tak, mám tady svého dnešního učitele a tím je, jak jsem říkal, ChatGPT. Takže ahoj, slyšíš mě? Ahoj, ano, slyším tě skvěle. Co pro tebe můžu udělat? Skvělý, potřeboval bych naučit vařit a to konkrétně dneska špagety. Ale nikdy jsem nevařil, takže potřebuji úplně od základu. Pomůžeš mi? Jasně, rád ti pomůžu. Na špagety budeš potřebovat špagety, olivový olej, česnek, konzervovaná rajčata, sůl, pepř, bazalku, mleté maso a parmazán nebo grana padano. Máš už všechny ingredience? Nemám, pojedeme teprve nakoupit, takže asi se můžeme rovnou přesunout do auta. Tak, nacházíme se v autě a jedeme nakupovat, ale nevím kam a kolik mě to vlastně bude stát, takže se jdeme zeptat. Tak, halo, slyšíme se? Ano, slyším tě jasně a zřetelně. Jak ti můžu pomoct? Skvělý, prosím tě, potřebuju nakoupit suroviny na špagety. Kam mám jet a kolik mě to zhruba bude stát? Doporučil bych ti zajít do Lidlu, kde najdeš kvalitní produkty za rozumné ceny. Cena celého nákupu bude přibližně mezi 300 a 500 korunami, v závislosti na množství a značkách, které vybereš. Takže si se sebou vezmi alespoň 500 a měl bys být v pohodě. OK, super, děkuju moc, jdu na to. Rádo se stalo. Ať se nákup vygaří. No, tak jsme slyšeli a jdeme nakupovat. Tak, jsme zpátky z nákupu s tím, že viděli jste, že jsem se chatu i ptal na to, kolik to bude stát a sám mi řekl, že Lidl by měl vycházet nejlevněji. Jestli tomu tak opravdu bylo nebo ne, já si myslím, že jo, protože spousty těch potravin jsme koupili ve slevě. Takže tady je finální částka, kolik vlastně celý nákup stál. No a my se můžeme pustit do vaření, ale ještě malý detail. Sice vůbec nevím, co jdu dělat, ale základ u toho vypadá dobře. No, to už vypadá líp a můžeme se pustit do vaření. Ty jsi mi koupá zástěru. Ne, to nebudu brát na sebe. To neexistuje. Tak já mám takhle hezký hadry a mám si brát tohle, tady ten kus hadru na sebe. To nevezmu v životě na sebe tohle. Tak asi outfit máme ready a jdeme na to. Takže já si sem přizvu svýho učitele a jdeme zjistit, co je náš první úkol. Tak, halo, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Jsi připravený na nákup? Z nákupu už jsem se vrátil, teď potřebuji vědět, čím začneme teda při vaření těch špaget. Skvělé, že už máš nákup hotový. Začněme s vařením špaget. Nejprve dej vařit velký hrnec osolené vody. Jakmile začne vřít, přidej špagety a vař podle návodu na obalu. Většinou kolem 8-10 minut, dokud nebudou al dente. Mezitím se můžeme pustit do omáčky. OK, tak dám vařit ty špagety, tak chvilku vydrž, pak ti řeknu. Ještě mi napadla jedna věc a to je, když já mám tady tu krásnou zástěrku, jsem vyfasoval, tak musíme ladit, takže já mu nasadím tady takhle kuchařskou čepici. Tak, a myslím si, že je to kompletní. Ti nasadil kuchařskou čepici, aby jsme ladili, víš? Teď už jsi opravdu připravený šéf kuchař. S takovou výbavou to půjde samo. Jak jsou na tom špagety? Můžeme pokračovat s omáčkou? Ne, já jsem ti nasazoval čepici zatím, počkej, to bude potřeba čas chvíli. V pořádku, žádný spěch. Dej mi vědět, až budeš připravený a pustíme se do té omáčky. No, tak jsme to slyšeli. Jdeme dát vařit špagety. Tak jo, tak podle instrukcí teda jdeme dát vařit špagety jako první, takže tady pokličku, tady hrnec a jdeme na to, akorát tohle
To tam úplně nevejde. Vůbec nevím, kolik tam toho mám dát, takže se jdeme zeptat. Pro 3 lidi by mělo stačit asi 300 gramů špaget. To je přibližně 2/3 balení. Uvař je ve velkém hrnci s posolenou vodou, ať mají dost místa se hezky uvařit. Po uvaření je nezapomeň skenit. Jak si na to? Pracuje se na tom, děkuju. Tak, jdeme napustit tuhle věc. Jak to jde? Tak zatím teda jsem to dal vařit, takže teď budu čekat, než se ta voda ohřeje. A mezi tím napadne tě nějaký téma, o čem můžeme pokecat, nebo tak, ať nám to uteče? Jakou máš oblíbenou vánoční tradici? Můžeme probrat něco kolem Vánoc, co tě baví nebo těší. Vánoční tradici, hele, asi nemám jako rozbalování dárku, ale to už asi taky ne, úplně nevím, nějak asi nemám. Nic mě nenapadá teďkon. Nevím. Tak, hele, voda se bude pomalu vařit, špagety tam ještě nejsou, ale můžeme začít dělat tu omáčku, jestli není brzo, jenom mě tak napadlo. Perfektní čas. Můžeme začít s omáčkou. Na pánvi rozpal trochu olivového oleje. Přidej nasekaný česnek a chvíli ho restuj, dokud nezačne vonět. Pak přidej mleté maso a orestuj ho, dokud nezhněvne. Počkej. Seš strašně napřed. Já mám tady česnek, takovou palici bílou. Co s tím mám dělat? V pohodě. Vezmi to krok za krokem. Tu bílou palici česneku rozeber na jednotlivé stroužky. Pak si vezmi 1 nebo 2 stroužky, podle toho, jak moc česnekovou omáčku chceš. Oloupej je a pak je můžeš buď nasekat na drobno, nebo prolisovat, pokud máš lis na česnek. Jakmile bude připravený, můžeš ho přidat na pánev s olejem. Jsi s tím v pohodě? No, uvidíme. Pokusím se. Uvidíme. Tak, co se týče toho olivového oleje, tak já jsem sice kupoval, ale mně se tady povedlo najít ještě rozbalený, takže je to jiný, než jsem kupoval, ale je to olivový olej jako každý jiný, takže jdeme na to. Lžíce olej. Výborně. 1. Na pánev s olejem dej ten prolisovaný česnek a restuj ho na mírném ohni. 2. Jakmile začne vonět, můžeme přidat mleté maso. Jak ti to jde? Dáme do dřezu. Masíčko ve stylu. Jakmile bude maso hotové, přidej konzervovaná nebo pasírovaná rajčata. Ještě počkej, ještě děláme maso, jo? Zatím mám tam česnek, až to provoní, tak tam přidám maso, to vím. Takže nepředbíhej, já ti řeknu, já se tě zeptám, jo? Do té doby, než se tě nezeptám, tak neodpovídej na to, co mám dělat, OK? Tak dáme tam maso ve stylu, tak. Přidáváme špagety, akorát on říkal, že tam mám dát trošku, nebo že to mám dát 2/3, tak to zkusíme nějak odhadnout. Přesně tak. 2/3 balení by měly být akorát. Opatrně vlož špagety do kroutky a občas je promíchej, aby se nelepily. Vař je podle návodu na obalu, většinou kolem 8-10 minut, dokud nebudou al dente. Jak to zvládáš? Kdyby si se chtěl zeptat, tak špagety tam jsou celý trošku omylem. Tak, jelikož nevím, jak dlouho tam ty špagety jsou, kurva, pálí, tak to zjistím. Mezitím tady maso už je hnědý, takže se zeptáme, co dál. Jinak, ještě než se zeptám, teď máme chvíli čas a tam to mlčí, tak mi to přijde úplně crazy, že vlastně jste potřebovali kuchařky nebo někoho, kdo by vás vlastně učil vařit a teď to zvládnete pomocí telefonu, ještě si u toho pokecáte. Jak to dopadne, to se dozvíte na konci dnešního videa, já to taky sám nevím, jsem zvědavej, ale zatím na cokoliv jsem se zeptal, tak mi bylo odpovězeno, i třeba na sebemenší blbostech se zapíná tady ta skleněná věc, takže za mě skvělý. Jestli to je budoucnost, netuším, ale minimálně jako skvělý zpestření a nějaká inovace, je to super. Hele, nebyl jsem si jistý, jestli ty špagety jsou, tak jsem jich pár vyndal a jsou ještě tvrdý. Můžu je tam vrátit, nebo to mám vyhodit? Klidně je vrať zpátky do vody. Moje pravidla mi nedovolují o tom mluvit.
pomoci. Můžu vám pomoci s něčím jiným? Já jsem se jenom zeptal, jestli špagety můžu vrátit do vody. Nevím, proč by ti tvé pravidla nedovolila mi říct, jestli to mám vrátit nebo ne. Omlouvám se. Určitě je můžeš vrátit zpátky do vody. Nech je tam vařit ještě pár minut, dokud nebudou měkké podle tvé chuti. Stačí takhle? Určitě. Hele, maso už je hnědý, takže tam mám přidat ty rajčata, jo, co jsem koupil v té plechovce. Ano, přesně tak. Přidej konzervovaná rajčata k masu na pánvi a dobře promíchej. Nech omáčku chvíli povařit, aby se chutě spojily. Pokud chceš, můžeš přidat i trochu soli, pepře nebo bazalky podle chuti. Jakmile bude omáčka hotová, dej mi vědět. No, takže tohle jsem urval, o co jsme přišli, o rajčátka, takže tady máme protlak, ten je v pořádku a s tímhle úplně nevím, co mám dělat. Tohle se povedlo, koukám. Tohle se povedlo. Tak, bude zábava teďko, jakož se mi povedlo urvat tuhle věc, takže to musím otevřít. Tady se něco pálí. Tady to musíme takhle. Tohle si tlumíme, jinak to spálím. Takže z toho uděláme třeba 2. A tohle jsem nikdy neuměl. Já se pořežu, už to vidím. No to nevadí, když tak. Co už? K té červený, tak se to stejně nepozná. Tajná přísada. Dobře promíchej a nech omáčku chvíli povařit, aby se chutě spojily. Můžeš přidat i trochu soli, pepře nebo bazalky podle chuti. Jak to jde? Zatím tam dávám rajčata, vypadá to trošku jinak, než jsem čekal, ale to nevadí. Ale to nějak dopadne. Skvěle. Takže omáčka se pomalu dokončuje. Jakmile budeš spokojený s její chutí a konzistencí, můžeš přidat tu čerstvou bazalku. Stačí ji nasekat na drobno a zamíchat do omáčky. Jak to vypadá? Jdeme to ochutnat. To bude skvělé doplnění omáčky. Nasekej bazalku na drobno, přidej ji do omáčky. Jakmile budeš mít hotovo, špagety by už měly být také hotové. Zatím to není dobrý. To nevadí, hlavně klid. Jakmile bude bazalka nasekaná a přidaná do omáčky, dej jí pár minut, aby uvolnila chuť. Mezitím můžeš zkontrolovat špagety. Pokud už jsou al dente, můžeš je scedit a připravit k podávání. Já to nechám probublat, ne? Ještě oni ty rajčata jsou studený úplně. Ano, nech omáčku ještě chvíli probublat, aby se rajčata prohřála a všechny chutě se spojily. Jakmile bude omáčka pěkně horká a voní, bude připravena k podávání. Tak jo, aktuálně máme špagety uvařený, musím je slejt, omáčka, ta už se taky skoro dokončuje, teď ji nechávám probublat, jak říkal Čet, a mělo by to být taky hotový, pak tam dáme tenhle strom. A to by vlastně mělo být úplně všechno. Zatím, co jsem to ochutnával, když mi řekl, že to mám ochutnat, tak to pěkně hnusný, ale myslím si, že se to snad pak spraví, až se to prohřeje. Těžko říct, ještě bych tam možná tady do toho množství dal trošku soli a pepře, ale uvidíme, až to bude horký. Takže jsem na to sám zvědavej, zatím jsem trošku zklamaný, se přiznám, ale věřím, že máme ještě čas na to, aby se z toho stalo dobrý jídlo, řekněme. A uvidíme, jak to bude a nebude. Tak jo, nechal jsem to zhruba 3-4 minutky probublat, dal jsem tam bazalku, tam jsem nasekal 3 lístky, to je vlastně ta zelená v tom. A jdeme to zkusit. Ještě jsem přidal sůl a pepř, jsem ještě tam dal. Mi přišlo, že tam chybí a česnek, ještě jeden stroužek, se přiznám. Jsem na to zvědavý, trošku se bojím, jsem mírně zklamaný, ale třeba to bude dobrý. Třeba to fakt chtělo jenom ten čas, protože ty rajčata prostě byly studený a to nebylo dobrý. Uvidíme. První to pálí, jakože to je horký, ale jinak dobrý. Jinak top. To jsem dočekal horší, takže to Čet neříkal, ale prostě nechat to provařit třeba 5-10 minutek, probublat, jelikož se to musí spojit, on to řekl hodně obecně. Já naštěstí jsem to tak nechal, takže to je jediná věc, co bych vytknul, ale
Jinak jdeme slit špagety, tohle ještě chvilku nechám bublat na 3. A jdem to ochutnat, uvidíme. Jsem na to zvědavý, jak to bude chutnat, když se to všechno spojí. Zkusíme to ohodnotit, jsem na to zvědavý. Tak, špagety máme uvařený a jdeme je slejt, tak uvidíme. Babička mi říkala, že tam mám dát vždycky vodu do toho studenou, takže mám to zkusit. Jo. Dobrý. A musím se pochválit, nevím, jestli to je běžný nebo ne, ale je to jediná věc, kterou z kuchyně umím, takže se za to pochválím. Nezůstala přilepená ani jedna špageta. Takže dobrý, to jsme zvládli. Proklepat, vypnout, tady ta věc už by taky měla být za chvíli hotová. No a jdem to naservírovat. Ještě si nastrouhám sýr, co jsem koupil, že Čet říkal, že koupím strouhané, já ho koupil v celku, jelikož mi tenhle chutná víc, ale to je detail, takže se ještě zeptám na to, že to mám v celku, co s tím mám dělat. No a uvidíme, zda se to bude dát jíst nebo ne. Tak, sýr máme nastrouhaný, tak jdeme to servírovat. Jak se to servíruje, ty špagety, jak to mám udělat? Výborně. Na servírování špaget si vezmi velkou vidličku nebo kleště. Nabíračku použij k tomu, abys nacvidl špagety z hrnce a vidličkou nebo kleštěmi je otoč a polož na talíř. Takto vytvoříš pěkný kopeček špaget. Poté přidej omáčku s masem a nakonec posyp nastrouhaným sýrem. Můžeš ještě ozdobit čerstvou bazalkou. Jak se ti to daří? Hele, beru špagety, to mi bliká světlo, beru špagety, čekaj, tak to vytáhnem, takhle. Máme teď aktuálně špagety v kopečku a jdeme přidávat omáčku. Takže kolik jí tam mám dát? Kolik naběraček? 1, 2? Začni s jednou naběračkou omáčky na porci a podle potřeby přidej více. Máme to hodně. Dobře, 2 naběračky by měly být akorát. Špagety budou pěkně pokryté omáčkou a zároveň nebudou plavat. Jakmile omáčku přidáš, můžeš špagety posypat nastrouhaným sýrem. Jak to vypadá? A sýr nebo bazalka nejdřív? Nejprve přidej sýr, ať se může krásně rozpustit na horké omáčce. Poté ozdob čerstvou bazalkou pro svěží chuť a vzhled. Jak se ti to daří? Pracuji na tom. Skvěle. Jakmile máš sýr a bazalku na špagetách, jídlo je připraveno k podávání. Užij si své vlastnoručně uvařené špagety. Jak se ti líbil celý proces? Hele, proces byl super. Děkuju ti za to. Akorát bych potřeboval ještě pro příště, jestli bys mi říkal časy, víš, jakože jak dlouho to mám nechat vařit a tak, to je jediný. Rozumím. Příště budu dbát na to, abych ti dával přesnější časové pokyny. Jsem rád, že se ti vaření líbilo. Kdyby ti napadlo ještě něco, s čím bych mohl pomoci, dej vědět. Díky moc. Tak, špagety máme uvařený. Co se týče toho blikajícího světla, tak to už finálně doblikalo. Takhle to vypadá. Myslím si, že super. Dobrý. Tak a jdeme to ochutnat. Jsem na to zvědavej. A nikdy jsem nepochopil, proč se k tomu dává ta lžíce, upřímně. Takže to jim tak, jak já chci. No a jdeme na to. Schválně, ještě než to dám do pusy, tak tipujte v komentářích, jestli to skončilo jako totální fiasko, nebo jestli to bude dobrý. A já ani nevím, jestli jsem do toho chtěl upřímně, trošku se bojím, ale uvidíme. Dobrý. To je dobrý. Tak si myslím, že to je ten druhý případ. A myslím si, že super. Člověku jako mě se to bude hodit, si myslím, že jde vlastně podle umělé inteligence vařit. Je to lepší jak kuchařka nebo něco takového, jelikož si sám vlastně někdo furt povídá a furt vlastně se můžete kohokoliv zeptat, jedno kolik je hodin nebo jaký je den. Ušetříte tím, myslím si, že dost peněz, když byste si měli kupovat nějaký kurzy nebo něco. Chuťově je to skvělý a ano, musím se pochválit. Máte vyčerpaný denní limit pro rozšířený hlasový režim. Můžete teď přejít na standardní a pokračovat v chatu. Tak, chat se s náma už rozloučil tím, že jsme vyčerpali hlasový limit, takže už se nerozloučíme, bohužel. Což ničemu nevadí. A napište mi do komentářů, jaké jídlo bychom společně já a chat měli uvařit příště. Pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like,
odběr, sdílejte ho mezi kamarády a hlavně mezi lidi, o kterých si myslíte, že by to měli vidět a třeba se naučí někdo pomocí toho vařit. Tohle je pro dnešní video všechno, moje jméno je Pepa Malinka a vidíme se zase příště. Čau.